Nechme sentimentality, úkol musíme splnit za každou cenu. Teď budu šéfem já. Proč ty? Kdo teda? Já. Proč ty? Kdo teda? No já. Proč ty? No kdo teda? Já. Nehrajme si na rozpočítávanou, řekněme si, kdo bude dělat šéfa. Já. Já. Proč zrovna ty? No kdo teda? Já. Přemýšlejte trochu, nic vás nenapadá. Že potřebujeme šéfa. No konečně, kdo ho teda bude dělat? Já. Já. A proč ty? Proč ty? Já. Debilové. Kdo je šéf? Ty jsi šéf? Kdo je šéf? Kdo je šéf? Kdo je šéf? Ty jsi šéf.